Takže dobrý večer, je mě dobře vidět a slyšet, stačí, když mi do chatu napíšete jedna, to znamená je, jo, vždycky v Rusku se ptají po deset stupňů, takže pokud je, tak píšou desítku, jo, jednička je, že prostě slyšet není, ale to je tak na úvod. Takže já zdravím všechny přítomné. A pochopitelně všechny ty, kteří mi volali, že nemají čas se dnes zúčastnit, ale že se těší na záznam, protože dnes opravdu budou důležité informace. Tyto informace samozřejmě, jak jsem nakoupil, tak je můžu předat, protože 30. dubna roku 2019, což znamená, je to 3 dny zpět, měl pan generální ředitel Chovratov svůj měsíční výsledný webinář. A takže všechny tyhle ty informace jsem vzal z něho. To video, co se možná někomu sekalo na začátku, tak je samozřejmě umístěno i na mém kanále Svik ITT, takže si ho můžete kdykoliv prostě vyhledat, protože je veřejný. A nyní se tedy pustíme pěkně z kopce. Takže napřed vám řeknu pár novinek, možná jste je někdo zaznamenal, možná někdo ne. Protože se za poslední dobou stává, že mi lidi volají a říkají, ona už ta kancelář není, ona už neexistuje, já jsem tam kdysi dal nějaký peníze a nemůžu se tam přihlásit. No, stalo se to, že si lidi takhle tu kancelář, to přihlášení dali do paměti, do záložek. No a takhle se tam přihlašovali občas. No a když se tam teďkon chtěli přihlásit, tak jim to nešlo. A když jsme spustili nový český web, tak je o tom natočena i novinka. To znamená, že když jdete na stránky skywayinvestgroup.com, tak je tam tlačítko na změnu jazyku a vstup do kanceláře. A jestliže samozřejmě ta přesměrovací doména se změní, no tak pochopitelně, kdo jí má v počítači v paměti, tak mu to musí házet error. Takže to je jenom na úvod, ten, kdo opravdu ještě by slyšel záznam webináře a šel by potom najednou do kanceláře, nemohl se přihlásit, stačí přes ty hlavní stránky, protože vás to pak přesměruje na accounts, svik.grow.com a tak dále. Takže je lepší si pamatovat, máme stránky skywayinvestgroup.com a jednak z těch stránek krásně dáte novinky o firmě, inovace, tam jsou novinky Skyway a můžete takhle poslat podcast na nějakou zajímavou novinku kamarádovi a poříct mu, hele, podívej se, co se teď děje u nás prostě ve firmě a jak například jdou v Dubaji a tak dále. Takže takovýhle zhruba program bychom dnes. Je špatně slyšet teda, paní Homolková, já můžu když tak, já už jsem docela i přidal. Takže ještě zkusím. Teď už je mě slyšet líp. Takže jo. Takže takovýhle program webináře na dnešek jsem si pro vás nachystal. Celý to odprezentoval Andrej Chovratov, generální ředitel skupiny společnosti SWIG. Jak všichni víte, je to autor a tvůrce vzdělávacího projektu Akademie soukromého investora. A tímto se my odlišujeme od jakýchkoliv jiných firem, který jsou prostě na trhu. Protože on, když začal v roce 2011, tak v roce 2014 poopravil trošičku svůj směr a začal se naplno věnovat podpoře Skyway technologie. 30. března, nebo respektive 28. února vyhlásil, že se vrací ke svému širokému profesionálnímu investičnímu směru, spustil program CryptoUnit, kterým je autorem a o kterým se dále budeme bavit. A jinak samozřejmě je to člověk, který získal už nesčetně mnoho různých vyznamenání, mohli bychom tady jmenovat ještě několik řádků víc, ale o něm se můžete prostě dočíst na jeho webu a na jeho kanále, protože vysílá o sobě hodně věcí. Takže poslední novinky z dubna. 16. dubna bylo našemu milému Anatoli Eduardoviči Junickému 70 let.
Samozřejmě byla to velká oslava, byli tam zástupci ze všech firem, jak ze Skyway Kapitálu, ze Swigu. Uváděl tam tuhle tu svoji knihu Struny transportní systémy na Zemi v kosmose. To znamená strunová dopravní technologie, strunový dopravní systém na Zemi a ve vesmíru. Je to vlastně nový vydání. Náš tým z Kazachstánu mu k tomu udělali velký dárek. Ukázali mu a dali mu film Skyway to Universe, to je něco jako Skyway vesmíru. Je to biografický film o panu Julickým a doporučuji, kdo se ještě nekoukal, tak zkouknout. Samozřejmě věci se dějí i v Saúdské Arábii. Také dostal od nich narozeninám knížku. Skyway bylo na poslední výstavě 3D Experience a staví jednak další trať na ekotechnoparku, to můžete vidět na tom spodním prostě v obrázku. A tahle ta trať bude určená pro převoz kontejnerů. Protože budeme spojovat mořské přístavy a různé takovéhle záležitosti, takže rozhodně se tahle ta trasa musí otestovat v ekotechnoparku, aby už potom, když se to bude stavět někde na ostro, tak aby byly vychytané všechny ty chyby, které se vždycky při tom testování nějaký prostě objeví. No a nejposlednější novinka, Dubaj oznámil vytvoření neboli do svého městského programu zařadil 15 km dlouhou městskou dopravní trať Skyway technologií. Bude to mít 21 stanic, jeho výsost šejk Mohamed ibn Rashid Al Maktoum, jestli to čtu správně, viceprezident a předseda vlády Spojených arabských emirátů, vládce Dubaje, schválil tento balíček projektů navrhovaných ministerstvem dopravy. Bude to tedy 15 km a 21 stanic. Píše se samozřejmě i o tom všude v novinách dubajských, takže ta reklama Skyway opravdu letí do světa obrovskou rychlostí. A tuhle novinku, když vezmete z našich stránek s odkazem a takhle jim ji krásně pošlete, je to tam všechno krásně česky takhle přeložený, nemusíte se za to stydět a myslím, že to už dokáže přesvědčit a že to o něčem hovoří, že Skyway jenom si nehraje s nějakou hračkou, že si testuje něco v Bělorusku. Ale tohle už opravdu je krok opravdu do toho obchodního světa. Co pro nás připravila společnost? Připravila nový formát investičního výcviku od Akademie soukromého investora a každou středu a každou sobotu, akorát teď, jak jsou květnový, říkali jsme prázdniky, svátky, tak mají to tam trošičku takhle, že slaví trošičku díl, tak v kalendáři, kdo to bude chtít sledovat, tak najde správné termíny. A ten, kdo opravdu trošičku umí poslouchat ruštinu, může koukat na to zdarma. A hodně se při tom naučíte. Nedávno se pouštěl jsem to i do facebookových skupin, takovou anketu, kdo chce se stát investičním konzultantem. Takže prvních 100 lidí, kteří projdou těmi testovými otázkami, tak tento kurz budou mít bezplatný. A měl by začít 15. května. Když se mě lidi ptají, jestli si dokážou u nás vydělat nějaké peníze, tak jim vždycky říkám, pokud se budete věnovat této činnosti, jako jakékoliv činnosti, tak proč byste si nevydělali peníze? Máme tady krásný kariérní plán a je třeba mu trošičku porozumět. Ale vždycky to někomu ukážu a zeptám se ho, kolik by si chtěl teda vydělávat měsíčně, kolik je ta tvoje potřeba. Když se podíváte v dolarech na ty spodní čísla, tak to jsou čísla, které se dají na těch pozicích vydělat. Ale jestliže si řeknu, že budu chtít vydělávat jako top manažer, to je nějakých 10 až 50 tisíc dolarů, tak proto musím něco udělat. To není o jednom člověku, to je prostě o síti.
My děláme více úrovňový marketingový crowd investing. Takže kdo si chce o tom popovídat, kdo nezná pořádně náš marketing, školíme v Praze běžně. Stačí se přihlásit, anebo si vyžádat speciální prostě na to materiály. A co byste měli udělat, abyste do Eventis Week zvýšili svůj status 2x až 4x? No, otázka je jednoduchá. Staňte se top manažerem v našem kariérním systému minimálně, protože nikdo v republice není manažer, kromě mě, jsou maximálně konzultanti, agenti a partneři. Takže pokud postoupíte o ty 4 stupínky, tak budete na tom top manažerovi minimálně. Samozřejmě top manažer má ty výdělky, jak jste viděli. A co udělat, aby se vám to povedlo? V Rusku to říkají takto. Ukážu vám, co se tam bude dít a je třeba si na ty různé akce samozřejmě kupovat lístek a je třeba na ty akce jezdit. A samozřejmě koupit si i lístek na Eventis Week 2019. Když už někdo si řekne, já na školení v ruštině nemám buňky, nechápu to takhle dokonale, tak samozřejmě mě neláká jet na nějaký takovýhle milionářem za rok a ansambleju podnikatelů, protože to bude komplet jenom v ruštině. Ale Eventis Week 2019, o tom ještě budu mluvit. A je spuštěna k tomu i zajímavá soutěž. A tam se bude slavit 5letý výročí Swigu. Proč by si to někdo z vás nemohl dát za cíl? Já tam chci prostě jet. Protože bude to na velikánském prostě stadionu. 10 000 lidí. Představte si tuhle tu sílu, tuhle energii. No a samozřejmě, aby se vám to povedlo, pracujete klasicky. Sestavíte si seznam všech vašich partnerů. A musíte zjistit ten zájem, kdo už si koupil, kdo si nekoupil a začít pracovat s těmi, kdo chce tenhle cíl dokázat. A nejde o to tam skutečně nakonec je, ale jde o to vaše rozhodnutí v té hlavě. Ano, chci tam jet a udělám proto všechno, abych tam jel. A neřeším, nevymlouvám se, jde to, nejde to. Je, já jsem se podíval, jak dlouho se tam letí, to tam poletím o 2 hodin. V noci a večer jsem tam a už si člověk potom hledá výmluvy jenom, proč se něčeho takového nezúčastní. Takže neřešte to, máte krásný cíl před sebou. A neřešte, jak to dopadne, ale snažte se udělat pro to maximum. A takhle bude vypadat ten stadion. Jenom si představte tu nádheru a ten program, ten bude unikátní. A samozřejmě 11. října bude školení manažerů a výše. A bude to samozřejmě v různých jazycích. Pokud se lidi rozjedou a řeknou, bude nás tady 15-20, no tak bude tam i překladatel do češtiny, pochopitelně. Ale musíme si koupit vstupenky a musíme o to požádat společnost. Je nás 20-30 lidí a chceme synchronní překlad do češtiny, protože bude tam italština, angličtina, pak samozřejmě Vietnam, jo, a další překladatelé, který tam prostě je dobře, ty skupiny jsou prostě početní. Vietnam nádělá obrovský prostě objemy, tak samozřejmě přeci je nebudeme zvát na výročí a nedáme jim prostě překlad. Takže pokud si Češi Slováci řeknou, ano, jedeme tam, protože popravdu to bude velká věc. A vždycky na velkých akcích se rodějí velký lídři. Takže pokud do budoucna chcete vydělávat s naším fondem, ne malý, ale obrovský peníze, tak na takovouhle věc prostě je přímo povinnost jet se podívat. Protože ta vás nabije, ta vám dá takovou energii, že to okolí kolem vás, když se vrátíte, ale hlavně, když si ten cíl dáte, tak ty lidi se k vám začnou táhnout. Já prostě jedu na Eventis Week 2019. A za chviličku budeme mluvit i o té soutěži. Tady máte. Do 30. května je třeba natočit video
s názvem Proč jedu na Eventy Swig 2019. Proto jsem říkal, nedávejte si do hlavy nějakou výmluvu, je ono je to daleko, já tam chci, nechci, pojedu tam, nepojedu tam. Prostě tady si řeknu, já tam jedu. A hele, zajímavá soutěž. O 20 000 kryptounitů, druhé místo 15 000, třetí místo 10. A pro všechny účastníky tam bude samozřejmě speciální cena. Přeložil jsem to jako propagační, ale uvidíte, že to bude velice zajímavá cena. Takže proč se toho nezúčastnit? O čem to je? Vzít jenom ten mobil, něco vymyslet, nebo kameru, natočit, povědět si do té kamery pár slov, proč jedu na Eventy Swig 2019. A nakonec tam dát tenhle ten hashtag, nezapomenout, jo, to ten křížek Eventy Swig 2019. A ty odkazy na nahrávky pošlete na, tady to špatně vidět, eventy.swig@gmail.com a v kopii na moji adresu, aby jsme to měli prostě evidovaný, kdo od nás prostě posílá tuhle tu nahrávku. No a může se stát, že někdo z vás jakoby vyhraje. Takže jak jsem říkal o těch akcích, 9.6. je milionář za rok. 8.6. je ta podnikatelská, předtím to je ten den, to je ta ansambleja podnikatelů MLM, jako síťovýho biznisu. A samozřejmě, že tam bude přednášet Andrej Kovratov, Armand Murniek, Roman Vasilenko. Je to opravdu, kde jsme generálním prostě partnerem týhletý velký akce, takže pochopitelně ten, kdo má známý v Moskvě nebo prostě poblíž, tak proč byste je tam nepopostrčili? A ten člověk vám vydělá peníze, ale stačí, když ho pošlete na takovouhle prostě událost. Pak 3. května v Řecku. Děláme mezinárodně. Proč nevyužít svý různý jiný kontakty? Máte třeba někoho, kdo vyváží něco prostě do Řecka nebo tam odsud dováží. Jsou nějaký vzájemný kontakty. Proč ho neskontaktovat a neposlat ho tam? května 18. bude i konference v Minsku regionální. Prostě těch příležitostí, jak můžeme pracovat nejenom kolem svýho baráku, ale ten, kdo samozřejmě se domluví i jinýma jazykama. A angličtina, ruština prostě vládne světem. Takže ten, kdo neumí, může si dát koníčka po večerech, že bude dohánět různé jazyky. Protože čím více jazyků znám, tím více jsem člověkem. No a na pracovní setkání to bude 3., 4., 5. června v Minsku. Tak to je samozřejmě profesionální školení nás, ředitelů, nás, zastupitelů, všech zastoupení. A že tam budu mít placené ubytování, jídlo, to je prostě vedlejší, ale hlavně budeme tam probírat celý proces, jak se ty různý biznesy, které se teďkon začínají financovat, do kterých vcházíme a o kterých vám budu dále prostě povídat, jak se začnou prostě postupně propojovat do dalších zemí. No a samozřejmě ty určitý lidi musí být zaškolený do určitýho procesního systému. Takže prostě to je povinnost, abych tam jel, protože bez toho bychom byli dál jak bez ruky. Ale není to všecko jenom o mně. Potřebuju těch pracovních rukou daleko víc. Takže jsem rád, že mi pomáhá pan Domanský s překladama, pan Hluboček s překladama. Občas pomůže třeba i Pepa Zemek. Jo. Když by nás bylo třeba i 4-5 překladatelů, těch věcí opravdu je někdy tolik, že já dělám prostě od rána do večera. Protože připravu ještě k tomu tady tyhle ty jiné věci. Ne, jenom že dávám na stránky překlady a tak dále. Takže start programu CryptoUnit byl 30. března. 1. května.
Takže 1. května jste viděli, už jsme pokročili do takzvané třetí etapy programu CryptoUni. Byla to rychlost, kterou jsme nikdo takhle prostě nečekali. Ale tak se stalo a jedeme samozřejmě dál. Ještě teď se vás zeptám, já jsem zapomněl vlastně. Uděláme takovou malou anketu teď. To znamená, tady mi takhle zaškrtněte. Pokud někdo z vás nikde u nás není registrován, píše nikde. Pokud ty další možnosti, tak takhle bych poprosil zahlasovat, ať vlastně vím, kdo tady je. Ještě nehlasovali teda, je to tak jako slabá třetina. Takže ještě prosím pár hlasů a nemusíte se za to stydět, pokud je někdo i v kapitálu, i ve Swigu, i není to trestní, není to zakázaný, takže jako na tom nic špatného není. A naopak, my jsme teď už trošičku prostě jiná firma. A kolikrát síťoví manažeři dělají 2, 3 multilevy. Samozřejmě vždycky ten jeden musí být trošičku stěžejný, aby se mi dařilo. Pokud tam chci vydělávat peníze, tady je to buď o investici, anebo o biznisu. Takže tak nějak polovina, no, tak je vidět, že většina jsou tady lidi, kteří jsou ve Swigu a navíc ještě v našem programu CryptoUnit. Vidím i tady dva jenom ve Skyway kapitálu, takže já doufám, že informace se jim líbějí. A teďkon, ano, Pepa Zemek napsal Swig a jako host ITT, ano, samozřejmě. Takže já to takhle uzavřu, děkuju. A teď se vás zeptám, aby jsme trošičku popojili rychleji. Tuhle tu prezentaci, co je vlastně program CryptoUni, tak pokud ji někdo neslyšel, ať mi napíše jedničku, který ji vůbec neslyšel a vůbec vlastně neví, co to je program CryptoUni, aby pochopil trošičku ty další věci, o kterých se budeme bavit. Takže jestliže tady někdo takovej je, tak ať mi napíše jedničku do chatu. Takže paní Novotná. Takže trošičku to vezmu malinko zrychleně, ale potom, když se podíváte i na záznam tady toho videa, ano, i paní Stašíková, tak samozřejmě vždycky video si můžete zastavit, v klidu si to přečíst. Když požádáte do facebookové skupiny Swig.cru, tak tam ta prezentace, i tuhle tu prezentaci, tam potom nahraju. Takže všichni, kdo jsou v programu, budou mít celou úplně k dispozici. Takže když trošičku něco malinko nepochopíte, stáhnout, pustit znova záznam a můžete si to všecko přečíst. Všecko je tady napsané. Ale to hlavní, co je program CryptoUni, program CryptoUni dává možnost stát se spoluvlastníkem, podílníkem, akcionářem globálního investičního fondu, který funguje ve všech segmentech a odvětvích investičního trhu. A tady máte všechny sektory takhle vyjmenovaný. Zmíním akorát to, že pátý sektor odvětví inovací v rozvoji dopravních technologií, to je samozřejmě Skyway. A pak se těšíme na sektor, kde to máme tady, 19, sektor kosmického rozvoje bezraketového osvojení kosmu v programu Spaceway, který bude prostě následovat a který bude taky fenomenální. Ale jelikož tyhle ty dva projekty, víte už, jak dlouho se klube Skyway technologie na svět, i Spaceway se bude klubat nějakou prostě dobu. A celý ten program by se měl ukončit až v roce 65, takže investovat do takovýhleho prostě programu znamená to, že dáte peníze a dlouho čekáte, než z toho budou nějaký prostě výsledky. Samozřejmě Skyway dneska je na začátku,
že jdeme do světa. Ale až ty tratě budou postavený, které budou dávat za ty jízdenky, tak to bude opravdu ten pravý biznis. A ještě to malinko chvilku prostě bude trvat. Takže proto my jedeme systémem a děláme ten globální investiční fond a nazvali jsme to programem CryptoUnit, že vlastně člověk pomocí tady toho globálního fondu investuje do všech prostě oblastí. A za chvilku vám řeknu, o jaký oblasti jsme to rozšířili teďkon v dubnu. Takže tady si pak přečtěte, jaký výhody jsou programu CryptoUnit. Vytvoření CryptoUnitu umožní implementaci programu NES, čili to je nová ekonomická evoluce světa ve velmi krátkém čase. Zase jednoduchá definice. Vytvoření CryptoUnitu vyřeší sociálně politický problém ve společnosti. Jestliže pomocí blockchainové technologie uděláme například velkou hlasovací platformu, ne, že bude sloužit jenom nám, investorům, aby jsme řekli, teď chceme vyplatit takový dividendy, takovýhle věci, takhle budeme spolu rozhodovat na dění ve společnosti, ale tenhle ten systém pak začne vydělávat peníze jinak, protože ten se dá pronajmout různým dalším společnostem, dalším systémům. Protože jakmile uděláte celosvětový hlasovací systém na blockchainu, tam se nedá podvádět. To je úplně něco jiného. Vytvoření CryptoUnitu umožní rychlejší řešení ekologických problémů planety. To je vlastně to, když rozjedeme Skyway technologii a budeme ji napojovat na Spaceway a pomocí i Skyway technologie šetříme hodně přeci životní prostředí. To už si všichni můžete pamatovat z těch prezentací, jaký jsou výhody opravdu té strunové technologie a to, když zvedáme prostě ty dopravní prostředky na zem. A jak se vlastně sníží aerodynamika a jak to zatěžuje životní prostředí. Celý ten program, jak jsem říkal, od roku 2020 do roku 2065 a měl by oslovit 35% lidí na naší planetě, aby se to celé opravdu povedlo zrealizovat. Ty kroky implementace jsou rozděleny do tří částí. První část ta byla spuštěna takzvané před STO 31. března roku 2019 a bude maximálně trvat do března roku 2020. Dividendový výnos začne po 3 měsících od data vkladu. Tady už je malinko trošičku chybička, já jsem to zapomněl opravit. Nebude to 5 až 25% ze zisku společnosti, ale 8 až 35. První část bude rozdělena na těch 8 etap a volné zacházení s kryptou Unitem mezi fiatovou měnou a kryptoměnami bude během 8 až 17 měsíců. Tedy nejdříve 1.12. a až 1.10. roku 2020. Třetí část, takzvaný globální merchandising CryptoUnitu, který je založen na aktivech všech sektorů a segmentů investičního trhu ve výši více než 100 trilionů. Čili bude vydáno celkem 80 miliard CryptoUnitu. Aby tyhle ty peníze se mohly dostat do toho potřebného prostě oběhu. Počáteční cena, když budeme vstupovat po STO na ty kryptoburzy, bude 1 dolar za 1 CryptoUnit. A postupně samozřejmě se budeme snažit tou naší činností, aby i ty dividendy se rovnaly tomu minimálně 1 dolaru na 1 token. Jakým způsobem se to všechno bude uvádět do života? Máme přeci více úrovňový crowdinvesting. To znamená, trh crowdinvestingu to je jedna část a trh business více úrovňového marketingu je druhá. Jak mám pak budu vysvětlovat ten věrnostní systém, tak pochopíte, že opravdu ten business více úrovňového marketingu začne přitahovat další a další partnery, protože ta informace se bude šířit. Protože vždycky funguje to, když společnost něco slíbí a docela tak nějak dodrží termín, tak si všichni řeknou, to je super, oni makají, je to výborný. Ale když společnost splní ještě víc, tak všichni žasnou.
aha, teda opravdu smekám klobouk. No a uvidíte. Jak jsem říkal, bude vydáno 80 miliard tokenů a v těchto třech částech, to znamená těch prvních 30 miliard, by se mělo prodat, než skočíme do takzvaného toho STO, a STO to je ten bezpečnostní token. Vlastně STO je náhrada pro firmy, které by chtěly jít na IPO, na klasickou prostě burzu, ale STO, ten bezpečnostní token, je vlastně náhrada cenných papírů, protože se to všechno schvaluje přes komisi cenných papírů. Jak se budou prostředky rozdělovat? Tak samozřejmě něco musí jít na nákup aktiv těch 20 segmentů investičního trhu. 37% marketing, 5% náklady na obchodní zastoupení, 8% provozní náklady. A 10% se vyplácí na ten věrnostní systém. Ale ten bude fungovat jenom do 1.10.2021. Že pak už to bude mít ty svoje úplně jiný obrátky. Jakmile vstoupíme po STO přes kryptoburzy, tak na nákup aktiv bude více procent a tam samozřejmě ten marketing bude trošičku už slabší. Takže ta doba, kdy opravdu se zajistit, tak to je první až 8. etapa. Takže kdykoliv dneska přivedete člověka, dobře, jsme ve třetí etapě, nevrátíme to zpátky už do první, ale jako nevrátíme 13. etapu Skyway, mateřské společnosti, do první. Prostě někdy do každého projektu někdy někdo prostě přijde. Teď jsou takovýhle podmínky a jsou pořád vynikající vůči tomu, co tě z toho prostě čeká. Jak tedy dopadla první a druhá etapa? Počet investorů v kryptounitech celkem 21 574 osob. Celková suma se vybrala přes 16 milionů. Počet upsaných tokenů 9 miliard 21 milionů 438 675. Na bonusech se vyplatilo přes 4 miliony. Výše investic do aktiv, to znamená těch 40%, zhruba 6,5 milionů. A částka na věrnostní program bude vyplacena 1 628 900. Plánovaná částka na zastoupení 814 tisíc a na provozní náklady 1 300 000. Víte, jak vlastně končila ta druhá etapa? Bylo to 30. dubna, jak jsem říkal, přesně ve 23 hodin našeho času, protože Moskva je posunutá o tu hodinu. A když jsem prostě sledoval ten konec, tak jsem si psal záznamy posledních 10 minut. A ukážu vám jenom ten výsledek. Nebo tipněte si, kolik se prodalo kryptounitů za posledních 10 minut. Můžete to napsat do chatu. Já se zatím napiju. No, má někdo nějaký tip? 500 tisíc, 100 milionů, dobrý. No, berte v úvahu, že ty velký balíky, ty přeci ze začátku všechny zmizely. Takže v druhé etapě zůstaly jenom 100, 250 a 350 ke konci, tyhle ty balíky. Ano, Ludmila, ta trošičku, řekl bych, že je nejblíž ještě, no, paní Mary taky docela, nebudu vás dlouho napínat. Takže teď to vidíte, 1 192 397. Za posledních 10 minut ještě lidi stihli za těch podmínek druhé etapy tak to prostě nakoupit. Jo, ale samozřejmě, ono typnout si to, když se na to člověk nedívá. Jo, takže já jsem opravdu viděl a každou minutu jsem obnovoval takhle stránku, ten kabinet a viděl jsem ty čísla, to je prostě, jak když opravdu běží burza, jak to tam prostě takhle skáče, je nádhera. Takže tady se můžeme podívat v číslech, že jo, kolik tam bylo balíků v první a v druhé etapě a tyhle ty čísla, co jsem předtím říkal, tak si můžete potom takhle zkontrolovat, že nejsou vycucaný z prstů. A teď se podívejme na tu třetí etapu, v který jsme. Ale v 11 v noci ve 23 hodin začala třetí etapa. Bylo tam 98 balíků 8 tisícovek.
Já, protože dělám společné skupiny, tak jak v první, tak ve třetí etapě jsme nakupovali naše skupina a jelikož byly plánované technické práce, aby mohli přehodit tu etapu na tu třetí, tak samozřejmě najednou v 11 v noci se to automaticky se to vyplo. Jakmile tam běžely ty sekundy 2, 1, tak to vyply. A pak jsem čekal, kdy to zapnou. Každou chvilku jsem zkoušel, kdy to zapnou. No a trvalo to přesně 47 minut a pak to zprovoznili, to znamená, oni tam museli dát ty skladové zásoby těch kryptounitů v třetí etapě, zrušit počítadlo a prostě takovýhle věci, aby to chodilo celá zase stránka, jak to má chodit. No a já jsem se přihlásil do kanceláře, teď mě to třikrát, čtyřikrát vyhodilo, takže než jsem nakoupil, tak jsem nakupoval už jako 18. Během 2 hodin byly všechny 8000 balíky vyprodané. Další den mizelo 5300. A dneska, teď jsem se nedíval, ale ráno tam bylo 30 balíků 2500. Takže opravdu, když se oznámí, že jdeme do další etapy, a pokud někdo bude různě takhle prostě plánovat, samozřejmě je dobré si koupit i za ty menší částky, ale ten princip je jednoznačně, možná ho třeba ještě poopravěj, v první etapě udělali trošičku takovej žert, že nechali potom koupit všechny balíky, kdo co chtěl. Ale teď platí jedno pravidlo. V každé etapě si můžu koupit jeden balík a v každé etapě si ale musím koupit různý balík. To znamená, jestliže já jsem v třetí etapě nakoupil za 8000, no tak jako v další etapě na tohle rodné číslo nemůžu koupit za 8000. Musím koupit třeba 5300, 2500. Takže do konce těch 8 etap můžeme prostě kupovat ty další jiný balíky. Je to prostě o tom, že chtějí, aby i jiní lidi dostali příležitost, aby se dostali třeba k těm zajímavým číslům, protože samozřejmě, pokud si vezmete, že za 8000 mám 4 miliony kryptounitů, předtím bylo 4 miliony 260 a první etapa byla 4 miliony 960. No tak už je to velice zajímavý kapitál. I kdyby to ze začátku mělo 10% hodnotu. Takže tady se podíváme a pochopitelně, když si potom stáhnete tuhletu prezentaci, tak tady je vidět, jaký obchody začal náš svět dělat. Protože samozřejmě není to o tom jenom vybírat peníze, ale ty obchody se musí začít realizovat. Takže na prvním místě je tady kinostudium. Investovali jsme tam už nějakých 700 tisíc, celkově je plán 800 tisíc, takže opravdu vlastníme teďkon většinu firmy, která dělá zajímavý biznis. A když se podíváte, že do roku 2024 bychom se měli dostat k 1 miliardě se ziskem, tak jenom tohle odvětví udělá prostě nehorázný prostě peníze. Pak tady, že to je nějaký, jak se tomu říká, mobilní nějaká aplikace zajímavá, jo, pak je tady Bitcoin, almazy, to jsou karáty, brilianty. Budeme vlastnit nějaký velikánský prostě pole, kde se to prostě bude těžit. A to je prostě uchování prostě hodnoty. Prostě my chceme potom i tady, protože kde to máme v nějakým řádku, tady máme někde, tady bude někde zlato. Jo? Na sběrním řádku je zlato, Ghana, Zambie, takže my přímo jdeme do těžby zlata. Protože samozřejmě do budoucna, jestliže kryptojunit bude podložený zlatem, no tak a těma briliantama, karátama, těmahle těma věcma, tak to bude mít tu pojistnou hodnotu. Že se nikdo nebude bát s tím prostě obchodovat. Nebude to prostě takzvaná bublina, která může lehce splasknout. No a pak tady máte vyjmenovaný další věci. Jo, rozhodně i poslední řádek kryptomaty, už máme nějaký koupený, ale teď jsme jich objednali dalších 100, takže pochopitelně se těším i na školení, protože tohle, když se bude šířit po světě, tak se musí v těch zemích co si zařídit, aby šlo mít u nás takový zajímavý prostě kryptomat a být součástí téhletý sítě.
Protože pak samozřejmě na tohle zařízení se budou domlouvat spoluprácema s různýma dalšíma kryptoměnama, s fiatovýma penízema, ale bude to mít i další vlastnosti ten kryptoměn. Bude to něco jako prostě banka bez lidí. Na čem jsme tedy dále profitovali v dubnu? O tom nám povídal náš finanční ředitel Igor Romaninko. Je to opravdu velký specialista, co se týče fondových trhů a burz a těchto záležitostí. Takže nám nějaký peníze vydělal. Specializuje se teď na firmy, který vstupují na IPO, ale to už jsou opravdu firmy mezinárodního charakteru, který mají značku, který mají rating a prostě jedou. Firma, která je aspoň 10 let na trhu, tak má teprve směr na takovouhle burzu. A když se zúčastníte toho prvotního nákupu, než se s tím začne obchodovat, tak se dá na tom prostě slušně vydělat. Což znamená na firmě Luft, tam jsme vydělali něco málo 1,8%, ale PagerDuty 56%, Zoom, to je taková ta aplikace, že jo, jak se přibližuje ta vzdálenost, tak 80%, sociální síť v Americe, Pinterest, taky docela dost. A to neznamená, že, protože ty peníze se okamžitě tam odsaď rychle nedají vybrat, ale v tu chvíli, když to prostě vzroste, protože na tomhle trhu tady máte znázorněno, jsou takzvaný bíci, to jsou hráči, kteří obchodují na ten nárůst ceny a jakmile se na trhu objevějí tyhle ty medvědi, tak se okamžitě tenhle ten biznis musí prostě zahydžovat a pojistit, uzavřít ty prostě pojistky, aby nám zůstal ten zisk. Pochopitelně tuhle tu práci musí dělat člověk, který ji rozumí, nemůže to dělat prostě kdokoliv. Takže tyhle ty lidi, kteří opravdu tohle to prostě ovládají, tak je to opravdu záslužná činnost, protože je to trošičku risk, ale neznamená, že oni s tím riskují celý náš kapitál. Je to opravdu rozdělený na několik prostě hromádek, takže, ale i tahle hromádka, když funguje, tak je prostě zajímavá. Nejbližší IPO budou mít tyto firmy, Transcenterix Group a Beyond Meat. Neznamená, a nebo třeba 9. května firma Uber, to jsou ty taxikáři, že jo, takhle jak jezdí všichni. Takže neznamená, že tam ještě se tím budeme zúčastnit, prostě firma to vyhodnocuje. A možná nějaký IPO se prostě nezúčastníme, protože když se sledají nějaký rizika, tak všechny peníze se nebudou investovat tímhle tím jakoby směrem. Máme samozřejmě i schopné programátory, a zlepšili jsme algoritmický obchodní systém s umělou inteligencí. Což znamená na to IPO, tam samozřejmě jako specialista se tomu musí věnovat, vyhodnocovat a zúčastňovat se těch obchodů. Ale běžný obchodů to může dělat za nás robot. Ale samozřejmě ten robot se musí umět správně naprogramovat a spravovat. Takže taky jsme vydělali trošičku ze 108 etery, tady 4%, ale ten robot, když nabírá jakoby tu sílu, tak ono to vždycky nějakou dobu trvá. No a pak po určitý době bude třeba dělat 10, 20, 30%, bez problémů. Děláme takzvaný změny mezi podílovými fondama. To znamená, když se investuje do jednoho podílového fondu a pak se to převádí rychle zase do jiného podílového fondu. Je to taková zajímavá hra, ale samozřejmě nedává se tam tolik peněz. Jo? Je to v podstatě v tom, že si v tom uchováváme nějaký prostě oběživo, no a nějaký malý peníze to prostě vydělá, ale není to prostě jako grož v tom investování. Ale je to zajímavá oblast a samozřejmě se tam může vždycky objevit taky nějaká perlička, že to vyskočí trošičku víc. Ale když dodržujete tohleto prostě kolečko přes ten centrální fond, že to takhle směňujete, tak na těch transakcích se prostě vydělává. Takže, jaký ještě novinky
chcete slyšet? Slíbil jsem, že vám vysvětlím, jak se vlastně počítá nebo jak se dostanete k tomu věrnostnímu bonus programu. Pan Chovratov, jak jste možná někdo viděl pozvánku na webinář, tak jsem tam říkal, slíbili, že to rozjedou v srpnu. A bohužel těch spolupracovníků dneska už má více, takových speciálních, že na tohle tu práci, tak se jim to povedlo prostě během dubna zprovoznit. Takže mezi 6. a 8. květnem, kdo vstoupil do programu, tak to nedostane v těch jako kryptounitech, ale dostanete to na bonusový účet. Protože my teprve děláme fázi před STO, my nemůžeme vyplácet jakoby v kryptounitech, protože to neexistuje. To je zatím přípravná fáze. Takže firma to kompenzuje tím věrnostním systémem. Ale samozřejmě věrnostní systém, jestliže jste jenom jako investor, tak podle tabulky je tam nějaký koeficient, podle toho, kolik jste investovali, to si pronásobíte a dostanete tyhle ty peníze. Takže předpokládejme, že jste vstoupili třeba s částkou 500 unitů v první nebo v druhé etapě a máte bonus 175 nebo 150 tisíc. Vytvořili jste síť partnerů a odměnou, protože v první etapě bylo 100% odměna i v těch kryptounitech, no tak samozřejmě jste si síti mohli vydělat 200 tisíc. To znamená celkově takový člověk má 375 tisíc kusů kryptounitů a v tom věrnostním bonusu mu bude vyplaceno 68 unitů, což je 13,7% na částku nákupu. Pokud by to byl jenom investor a neměl by ze sítě, no tak by měl 32 unitů, což je prostě 6%. Ale která banka vám dá 13, 6% jakoby na běžným účtě, že tam máte nějaký peníze, že jste si tam něco prostě dali? Tak dneska jsem tam měl našeho překladatele a říkal, já mám výbornou smlouvu s Českou spořitelnou. Dávají mi ročně 4% na termínovaným prostě vkladu. Samozřejmě na ty peníze nesmí rok šáhnout, aby mu ty 4% vypláceli. A o čem to praví tenhle ten věrnostní bonus? Když někdo nemá peníze, má jenom třeba jenom tu stolečku, aby si koupil ten jeden balík, nebo dva, druhý, v další etapě, tak máme všichni přeci co? Co máme všichni společného? Aby jsme tohle mohli dělat. Máme dar řeči. A můžeme se s lidmi bavit. A samozřejmě baví se i třeba němí. Můžou prostě ukazovat znakovou řeč, když se baví mezi svýma. Ale my všichni, co máme dar řeči, že prostě nejsme němí, tak můžeme povídat od rána do večera s kýmkoliv, o čemkoliv. A pokud tohle budeme sdílet, tak samozřejmě ta síť vám vydělá velký peníze. Nejde o to, že někdo pod váma investoval a vy jste dostali 8, 7, 5% prostě provizi. On investuje $1000, vy dostanete $40. Ale když někdo investuje $1000, má za to dneska kolik tam je, já nevím, 300 tisíc, tak vy z toho dostanete 8%, což je 8, to je 24, kolik 10% je, 24 tisíc kryptounitů a krát 75%, protože jsme ve třetí etapě, takže ještě děleno 4 krát 3, tak vy dostanete 18 tisíc kryptounitů jako bonus. A když jeden kryptounit má být $1, tak kolik vám ten člověk nakonec prostě přinese peněz? On vám nepřinese jenom těch 80 nebo 5, 4% podle toho, v jaký úrovni pod vámi je zaregistrovaný. Ale on vám přinese takovejhle bonus a ten na vás nebude čekat 10, 20, 30 let. Čím dříve vstoupíme do STO, tak tím dříve se dostaneme k těm kryptoburzám a i kdyby to tam mělo ze začátku tržní hodnotu někde 10 centů. No tak 200 tisíc
má 20 000 dolarů hodnotu. Kolik si z toho prodáte a budete čerpat, no, tak to se pak samozřejmě ty další peněženky, které se budou vyrábět k tomu, budeme muset naučit, aby jsme to mohli směňovat a kasírovat. Takže na závěr, jsme tady tak nějak hodinku, můžete pokládat dotazy. Takže já mám ještě jeden dotaz k vám. Je nás tady 41. Chcete soutěž nějakou zajímavou? Kdo chce vyhlásit nějakou zajímavou soutěž? Je tady někdo takový? Ta procenta 13 nebo 6? Ano, to byly za měsíc, pane Jane. Což znamená, my, co jsme teď byli v té první a druhé etapě, vždycky to vyúčtování toho vědnostního bonusu bude každý měsíc. To znamená za ty obraty v tom daném prostě měsíci. Jo? To znamená, já jsem udělal za první, druhou etapu takovýhle nějaký obrat a moje sí, jo, a za to mi přijde nějaký vědnostní bonus. Teď v této třetí etapě ta bude zřejmě taky trvat minimálně měsíc. No, když se vyprodá dřív, tak začne dřív, že? Ale myslím si, že ty menší balíky, protože jich je tam těch 13 000 kusů, že to chviličku prostě bude trvat, než se to prostě vyprodá. A pokud samozřejmě by byla brzda, že by lidi chtěli si dál kupovat třeba jenom stovkový, dvoustovkový a takhle si to vykoupěj, tak myslím, že ve čtvrtý etapě dojde k rozhodnutí, že to změní a budeme si moct vybrat, jaký balíček prostě budeme chtít. Že to pravidlo už jakoby nebude, že budeme muset si vybírat ten balíček, který jsme už jakoby nekoupili. Ale necháme to na společnosti, jak společnost rozhodne, tak takový prostě bude rozhodnutí. Takže ptáme se na tu soutěž. Chcete vyhlásit nějakou obchodní soutěž? Ano, samozřejmě v tuhle tu chvíli ten vědnostní bonus nahrazuje ty dividendy, protože jestliže my umisťujeme na trh, a když si pak stáhnete tuhle tu tabulku, tak tam uvidíte ježeměsačno, jaký ty investice nám vydělávají každý měsíc a jaký v nějakým jakoby horizontu. Jo? Tak pochopitelně a samozřejmě musíme projít do toho STOčka. Jo? Jakmile projdeme STOčkem, tak samozřejmě to všechno bude fungovat jako v těch kryptounitech. Ale poběží stále i věrnostní bonus až do roku 2021 a ten potom bude prostě zastavený. Ale to už bude hodně dalších operací prostě udělaný, takže lidi, aby opravdu měli každý měsíc příjem i ze svého vkladu, to znamená, neudělám žádného partnera, já jsem tam něco dál, tak mám z toho takovejhle prostě jakoby bonus. A samozřejmě pak tam začnou postupně přibývat ty zisky, takže bude to prostě zajímavé. Takže v obchodní soutěž vyhlásit nechcete. To znamená, vy to nikomu nechcete říkat, vy si ty peníze chcete nechat jenom pro sebe. Ale tak vám doporučím, podívejte se na 8 pravidel naší Akademie soukromého investora. Jedno pravidlo, myslím, že 7, zní takhle. Ano, pan Kulíšek, chceme soutěž. Žádnost. Vyleň privodit k razarejně. To znamená, že chamtivost a lenost přivádí ke zkáze, ke krachu. Takže ano, takže dáme soutěž. Takže do příštího webináře, protože samozřejmě bude to takhle fungovat každý měsíc, zase pan Chovratov zhodnotí takhle výsledky a já vždycky tak za 2, maximálně za 3 dny podle toho, kdy jaký den to bude, tak budu dělat, no i když ten příští webinář, no, já vlastně druhýho musím jako odletět a 31. Takže to uděláme 1. června, doufám, že to zvládnu rychle takhle, jako prostě i ty slajdy si přeložit, takže bychom to udělali 1. června, než jako odletím do Běloruska,
A kdyby náhodou se to nepodařilo, uvidím, tak by se možná, když tam přiletím, že by jsem to udělal 2. sobotu, když budu v Bělorusku. Jo. Ale uvidím to ještě, jak budou věci takhle, jak věci prostě poběží. Takže samozřejmě, takhle říkám, tuhle tu prezentaci i záznam webináře samozřejmě bude. Bude to v té SWIG.cru, v té facebookové skupině. Umístím potom tam i to pravidlo té soutěže. A bude to samozřejmě soutěž o to, kolik lidí dokážete jednak zaregistrovat, to znamená počet registrací, a druhý hledisko bude počet registrací na CryptoUnity a samozřejmě objem. A vrchol toho bude, kolik těchto těch nových klientů s váma přijde na ten webinář, na tady ten vyhodnocující prostě webinář, aby slyšeli od pana Chovratova tyhle ty věci, protože ne všichni umí rusky, aby to slyšeli komplet prostě v ruštině. Někoho to nebaví poslouchat, že tomu vůbec jakoby nerozumí, když umí anglicky nebo nějaké věci, tak prostě ta ruština vám uteče. Takže tyhle ty 3 hlediska tam budou. A samozřejmě odměna, protože máme tady vybudovanou už nějakou rezervu kryptounitů, takže odměna bude, ten, kdo je se mnou ve společné skupině, tak mu to jenom připíšu prostě na účet, ten, kdo není ve společné skupině, tak mu založím nový účet jako u nás a bude tam mít připravený prostě kryptounity a jakmile to bude veřejně převoditelný, tak tahle ta odměna se vám prostě převede. A obdobně budeme takhle pokračovat, můžeme to vylepšovat, můžeme dělat různé jiné zajímavé věci, vymýšlet, můžeme kontaktovat i firmy a řešit různé kampaně touhletou prostě formou. Protože když někomu ukážete tu malou prezentaci, co to je kryptoiny, a když pro nás něco uděláš, tak máš u nás takovouhle odměnu, chceš jí. A pokud to bude práce, že ho toho dotyčnýho nebude nic stát, no tak proč by to pro nás neudělal? Kdyby to byla nějaká třeba zajímavá reklama na jeho webové stránce, kam chodí prostě miliony lidí. Proč bychom tam neumístili naše video a tyhle ty záležitosti? Tak a ještě máme tady dotaz. Ano, jaký je vstup pro seniory? Samozřejmě stačí chodit na ty stránky. Bylo to uveřejněno v novinkách pro seniory stále i do konce května a i pro mládež do 25 let je tam novinka. Vstup je $100 do Swigu a $100 minimálně prostě nebo jakýkoliv balíček tady do CryptoUnitu. Tak, lze někde sehnat knihu? Ano, je v angličtině. No, musí se objednat prostě z e-shopu, že jo. V Bělorusku normálně, že jo, odkaz na ten e-shop. Já ho když tak potom taky ještě produbluju, ale pošlu vám prostě normálně odkaz, odkud si to dáte objednat. Co se týče dětí, tak samozřejmě děti registrujeme. A já samozřejmě mám i svýho syna registrovaného. Takže jste tam s ním a vy ovládáte tenhle ten prostě účet. A jestliže vašemu dítěti ještě nebylo 25 let, no tak pro něho je jaká vstupenka? Stovka. Velice jednoduchý. Takže buď všichni máte v rodině někoho mladšího, nebo se bavíte s někým mladším, anebo někdo malinko starší 25 let má svý rodiče. Teď je opravdu ta nejlepší doba do konce května využít oba dva tyhle ty programy. Nikdo vám nemůže utíct. Buď vám 30-letý člověk řekne, já mám ještě tady 65-letýho tátu, anebo ten 50-letý vám řekne, teď já mám vlastně tady 15, 20-letý prostě děti, 10-letý. Každý se do toho programu může dostat za malý peníze. Jestli ty programy ještě prodloužejí, v červnu, v červenci, já nevím, stát se to může. Ale rozhodně, když vstoupíme do 4. etapy, už se pak nevrátíme do té první. A můžou být trošičku ještě jiný pravidla vůči těm vstupenkám. Ale klasická vstupenka je dneska v 3. etapě $620. Takže ještě nějaký dotaz?
Takže pokud dotaz není, já se s váma dneska rozloučím. Popřeju vám ještě krásný májový svátky. My už jsme tady trošičku měli teplo, takže nebudu říkat to naše přísloví, ale řeknu vám něco jiného, protože procházím teď ještě velice zajímavým kurzem a ten školitel se s námi loučí krásným pozdravem. Carpe diem. Tak se mějte hezky.